Tak jak hodnotí Jan Krob remízu s Alkmaarem 1-1? Dobrý večer, tak remíza si myslím, že asi byla spravedlivá, ale musím říct, že je velká škoda, že jsme dostali takhle góla zase do poločasu a trápí nás to celou sezonu tohleto. A myslím si, že kdybychom to dohráli do poločasu, že by ten druhý poločas třeba vypadal jinak a ten gól bychom třeba nedostali, takže mrzí nás to, že jsme dneska nevyhráli. Nejprve ještě k tomu gólu, čekal jste, že tam Miloš naběhne, že to třeba takhle lobne do brany? Byl to šťastný gól, dneska standardky nelítaly mi vůbec a i z týhle špatný standardky jsme dali nakonec ještě hezký gól, takže zaplať pánbůh, že tam spadlo, ale jak říkám, měli jsme do standardek a kopal jsem to dneska špatně, nelítalo to vůbec na pět. Jak popsat, zda třeba vás vyvedlo trochu z tempa zranění Pleštila, protože potom jste na Alkmaara do konce poločasu, řekněme, tempově ztráceli a oni dali toho góla. Tak viděli jsme, že ten Alkmaar je strašně silný na míči a pak jsme to i špatně zachytávali. Jestli to bylo Pleštilu nebylo, pro Malinu určitě těžký tam naskočit takhle v tomhle počasí takového zápasu, ale Alkmaar hrál hodně dobře, těžko jsme je stíhali, špatně jsme ji občas zachytávali, ale jak říkám, kdybychom dostali ten gol do poločasu, tak bychom to dneska zvládli a ukopali bychom to silou vůle. Samozřejmě Runners vyhráli, vy na něma ztrácíte bod, ale vlastně za určitý okolností vám stačí třeba v Kluži i remíza, tak je třeba v silách Jablonce v Kluži zvítězit? Tak myslím, že jsme nevyhořili v žádném zápase ani v domácím, ani ve venkovním, takže určitě jdeme do Kluže s tím, že tam chceme vyhrát určitě a uvidíme, na co to bude stačit. Tak Miloš Kratochvíl po druhé za sebou v Evropské konferenční lize střelcem, tak jak byste popsal dnešní trefu? Dnešní byla hodně taková zajímavá a sám jsem byl překvapený, že to tam zapadlo do té brány i asi golman podle toho, jak reagoval. No, byla to taková zajímavá branka a škoda, že jsme prostě nedohráli ten první poločas do vítězství, že bychom vedli 1-0 a šli bychom do šatena, měli bychom prostě lepší pozici. No, takhle to zase bylo od nuly a ve 44. ten gol je strašná škoda. Alkmaar se zdál hodně silný na míči, pak po tom inkasovaném gólu se zvednul a řekněme si vytvářel více těch ofenzivních příležitostí. Jak byste třeba vnímal to rozložení sil ve středu pole? No, tak já se musím přiznat, že já jsem netrénoval teďkon, takže já jsem měl problém lehčí zdravotní a já jsem se teda úplně dobře necítil, proto jsem taky musel střídat. Ale oni dobře rotovali, prostě dobře odskakovali a měli herní převahu. Drželi balón hezky, hezky pro nás, hezky moc nebylo, ale dobře drželi balón veprostřed. Ale šancí zase si nemyslím, že by měli jako tolik, ale samozřejmě, že tohle vypadá tak, že nás mleli a ten tlak jako byl samozřejmě, no, ale naštěstí aspoň ten bod. Ještě jedna věc, vlastně ve druhém poločase nebylo z vaší strany nějaké vážnější zakončení, myslím, z celkového pohledu Jablonce. Čím to? Protože Jan Krob třeba mluvil o standardkách, že se nedařili. No, tak z jedné standardky jsme dali gola, ale v druhém poločase jsme taky nějaký měli a je to škoda, no, nevím, jestli tam jako nejdem důrazně, ale taky se nám, mohlo by se nám třeba něco odrazit nebo něco, ale teďkon v té naší situaci to tak je, že to všechno skáče na druhou stranu, než by mohlo. No, je to škoda, ale zase samozřejmě, že bychom vyhrát chtěli to určitě, ale tak víme, že oni byli fakt silní a všichni to věděli. Ještě jedna věc, vlastně teď ještě stále máte šanci na postup, pokud třeba i remizujete v Kluži za určitých okolností. Myslíte třeba v situaci, jaká je třeba v lize na ten postup, jak berete ty evropské poháry? Tak 100%, už jenom díky tomu, že si musíme přiznat, že v lize to je fakt špatný a nedaří se nám, i když někdy herně prostě není to tak hrozný, ale nedáváme góly, dostáváme takový hloupý góly, takže prostě ta Evropa, nechci říct, že nás drží nad vodou, ale je to prostě naše velká šance se dostat prostě ještě do těch herních bojů a určitě na tohle myslíme, máme to hodně v hlavách, nebo ne, že by nás to zase svazovalo nějakým způsobem, ale určitě se o to chceme poprat. No. Tak jak hodnotí Petr remízu 1-1 s Alkmaarem? Tak asi jsme hráli proti nejsilnějšímu týmu v této skupině. Samozřejmě je vidět, že je to tým herní, který ví, hrají v jedné sestavě, neměnějí to poslední 4 zápasy, co jsem viděl, tak stejná jedenáctka, neměnějí to a je vidět, že jsou na sebe zvyklí. My jsme se dostali do vedení,
Bohužel zase jsme před poločasem ve 44. minutě inkasovali zbytečnou branku, kdy jsme tam nechali zaběhnout hráče. Stačil se otočit, poločas 1-1. V druhém poločase samozřejmě Alkmaar byl víc pod kontrolou balónu. Měl tam myslím jednu takovou nepříjemnou situaci a my jsme tam měli náznaky, ale neměli jsme to zakončit, takže už v druhém poločase se to odehrálo spíš ve středu hřiště. My už jsme střídali hráče, který prostě už nemohli, je vidět, že nás je málo, nemáme tak široký, některý nenastupují pravidelně, takže jsme třikrát střídali. O bodu si ceníme, máme bod, i když Randers vyhráli doma, jsou před náma o bod, takže my teďka se musíme soustředit zase na ligu a jedeme do Kluže s tím, že budeme chtít vyhrát v Kluži. No, a Alkmaar hraje doma s Randers, je to otevřený. Vy jste vlastně ve druhém poločase hráli otevřenou partii, bylo to 1-1, mohl vyhrát každý z obou týmů. Co třeba z vašeho pohledu chybilo vašemu nebo vašim svěřencům, abyste třeba dokázali skórovat? Větší klid v té poslední třetině hřiště, kdy jsme tam byli dost zbrklí, neměli jsme ani ty centry takový, jak jsme byli zvyklí. Honza Krop dneska mu to nelepilo tak, jak vždycky, ale říkám, ta poslední třetina, tam jsme neměli tolik klidu, aby jsme se dostali k lepšímu zakončení. Ještě se zeptám na to vlastně, na ty tři zápasy tady na Střelnici, ani jednu jste neprohráli, vlastně dvě remízy, tedy výhra nad Kluží, tak jak to hodnotíte tady z hlediska domácího pohledu? Tak samozřejmě doma jsme neprohráli, myslím si, že tenhle ten zápas asi směřoval k největší remíze. Mrzí mě ten zápas do Rangers, kde jsme je vedli a v 90. minutě jsme prakticky z penalty dostali branku, takže ale myslím si, že jsme odehráli ty utkání doma kvalitně a mohli jsme se měřit s těma týmama.